Eita, a bateria vai ouvir. Quando ne fate il gelato!
Thank you.
Zima. Pojďte!
jednunku, no. Konečných 16 metrů. 20 lidem od trávy, no. 20 lidem od trávy, no. Tak on už má jeden za sebou. Tak to má přeskočit. Má nějaký. Čekám, ale. Dělej komedii! Thank you.
Zápas to byl, když to je tady, tak to typu, a když se to taky dobře.
akorát tomu letadlu nespadl. A kdyby spadl ze všema, ale bylo by to úplně. A to by takové velké letadlo není, co by no, ty, to by musel letět tři za sebou a srazit se. On mu řekl, aby přistál na nějakým tomu. Tom... Ano, poslal by se do Minsku nebo kde, no? Někdo to bylo. Ano, ten státní program nebo něco bylo. Tak se čtyřikrát si zkusil přistát a... ...štrýknul. Jo, mají tady v červnu prej nový volby. Jo, tam vlastně ten brácha jeho tak ho tam identifikoval, ne? Oni ho poslali vlastně zpátky. A ty ostatní, že tam teď že mají, že jsou vlastně v Moskvě. A středu taky určitě. A pak dáme kláteček, ne? Bude jenom. To bude máček. Ano.